V Ostravě se konal 5. ročník třídenního knižního veletrhu, na kterém se představí nejen současní spisovatelé, ale i nové knihy inspirované pořady České televize. A protože jsme se na Černou louku vydali první březnový víkend i my, přece si nenecháme ujít příležitost setkat se s výjimečnými osobnostmi nejen literární scény. Byly velké rozdíly při výchově Ježka a Medvěda? Samozřejmě. Ty ježky se moc nevychovával. Ježek je takové docela jednoduché primitivní zvíře, zatímco medvědi. To je půl člověka. Když jsem se staral o medvědy a přivez jsem je domů, tak vážili 1,5–2 kg a musel jsem se o ně starat jako o miminka. Dávat je na záchod, to člověk k ním úplně jinak přilne. Nadšení čtenáři si u některého z mnoha stánků mohli koupit kuchařky, knížky pro děti i romány a rovnou si je nechat podepsat od svého oblíbeného autora. My jsme si samozřejmě nemohli nechat ujít svého oblíbeného šenovského spisovatele a záhadologa Arnošta Vašíčka. A jaké knize besedujete na dnešním veletrhu? Dneska tady představím svou nejnovější knížku, ta se jmenuje Tajuplné objevy, což je vlastně sbírka záhad vlastně těch z poslední doby, záhad velmi konkrétních, něco, co můžeme opravdu zkoumat, co můžeme měřit, vážit, prohlížet si ze všech stran a stejně nevíme, co se o tom máme myslet. Když už tedy zkoumáte na nějakém tom tajemném místě, nebojíte se? No, někdy se bojím. Člověk musí být, když je někde, kde si myslí, že by mohlo hrozit nějaká kletba nebo nějaké temné síly, tak musí k tomu přistupovat s pokorou. No a někdy samozřejmě může hrozit nebezpečí, které má trošku jiný charakter. Třeba v džunglích, že mohou to být zvířata, hadi, pavouci. Většinu těchto osobností do Ostravy pozval partner veletrhu Česká televize. Myslíte si, že knížky mají v dnešní digitální době ještě nějakou budoucnost? Nevím, jak to vnímá třeba tvoje generace. Asi myslím, že knížky mají svoji budoucnost, i ty klasické papírové. Je něco jiného, když čteme knížku, dotýkáme se jí, máme příležitost si k ní i přivonět, protože ten papír má taky svoji atmosféru. I jako třeba památky nebo doklady své doby, ve které vznikly. Podle toho, kolik lidí na letošní veletrh přišlo, to tak opravdu je.